Ve středu 10. května uspořádala základní umělecká škola Lovosice májový koncert v kostele svatého Václava. Příbuzným, přátelům školy i milovníkům dobré hudby se při něm předvedla celá řada žáků různých hudebních oborů lovosické zušky. Také program koncertu byl rozličný, nástrojově i dramaturgicky. V jarním duchu zahrají a zapějí malí lovosiští umělci také 18. května v Třebenicích. Jejich koncert si můžete vychutnat v sále radnice od 17 hodin. Hudebka lovosické základní umělecké školy také oslovuje všechny bývalé pedagogy a absolventy, se kterými by ráda oslavila 70. výročí založení školy. Bližší informace najdete na webu či facebookovém profilu Lovosické základní umělecké školy.